dalšího kouzla. Je tady opět se mnou Laďa. Laďo, prosím tě, balíček karet, každá karta jiná, každá na jiném místě. Buď tak hodný, zamíchej ty karty. Zamíchej ty karty. Já mám vždycky rád, když divák před každým kouzlem karty zamíchá, protože tím pádem kouzelník nemá přehled o tom, jak ty karty fungují, nebo jak jsou seřazené, nebo jak to. Já ještě sejmu tak. Laďo, budeš poslouchat moje pokyny, protože já se otočím zády, takže tě nebudu moc kontrolovat. Podívej se. Vemeš si balíček karet a budeš odkládat karty buď po jedné, nebo třeba po dvou, nebo jo, kdykoliv chceš přestat, podíváš se na tu horní kartu a ten zbytek balíčku dáš nahoru. Jo? Rozumíme si? Nedívám se, kolik chceš na libovolném místě přestaň, až to budeš cítit, že to je ono. Tu kartu si samozřejmě zapamatuj a ukaží na kameru, aby i diváci doma mohli kontrolovat. Přiložit zbytek balíčku na to. Máme, výborně. Druhý krok, proto se kouzlo jmenuje krok za krokem, protože se skládá z několika kroků a ty je budeš následovat po mně. Druhý krok, kdekoliv ten balíček sejmeš, jo? Kdekoliv ten balíček sejmeš. Sejmi kdekoliv. Jo? Srovnám. Tak, třetí krok. Vyber si, kterou hromádku chceš. Tady tu. Takže tu jsi mi nechal, ano? Výborně. Já už teď ti řeknu, že tvoje karta je v této hromádce někde. A my ji musíme najít. Najdeme ji tímto způsobem. Já ten balíček kdekoliv sejmu a tam, kde sejmu, že to je devítka, tak ta tvoje karta bude devátá z tvé strany. Nebudu měnit strany, z tvé strany. Kdybych sejmul na osmičce, bude osma. Rozumíme si? Ale to ještě není všechno. Já to sejmu poslepu. Já se nebudu na to ani dívat. Já se otočím a kdekoliv ten balíček sejmu. Tak, co jsem sejmul? Sedmička. Ups, říkal jsem sedmá karta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jaká byla tvoje karta? Klurpikový. Tram, tadadá. Krok za krokem.